Tak, ahojky, já bych vám dneska chtěla ukázat takové malé srovnání WC gelů, které se dávají do záchodu. Určitě každý znáte, nebo jste někdy viděli, tady tyhle kuličky do záchodu. Já jsem je teda taky dřív používala, nakupovala jsem je vždycky v balení po 3 kusech, kdy to balení většinou v té akci stálo kolem 75 korun a měla jsem to ty 3 kusy zhruba na těch 6 týdnů. Vždycky ten kus na 2 týdny, takže asi na 6 týdnů mi to vydrželo. Co jsem přišla na Euronu, tak samozřejmě jsem musela zkusit jejich WC gel. Ten jejich WC gel je fakt úplně prostě boží, protože dodávají ho s takovým košičkem. Stojí 139 korun v katalogové ceně, ale se svým zákaznickým číslem ho můžete mít za 116 korun. 116 korun a máme ho na 6 dávek. Ta jedna dávka mi vydrží celý měsíc v tom záchodě. Jo, fakt celý měsíc. Krásně to pročišťuje ten záchod, že ho nemusím tak často mít. A hlavně to krásně voní. Jsou ve 4 vůních teda, takže si můžete určitě vybrat, jaká vám je sympatická ta vůně. A když to teda porovnáme, tak tady máme 3 kuličky na 6 týdnů teda za 75 korun a tady máme WC gel na 6 dávek 116 korun a vydrží nám to 6 měsíců. Takže jako určitě já neváhám, takže já Eurunu zbožňuju, takže já prostě musím používat její WC gel. Další taková její výhoda je ta, že jsou biologicky odbouratelné a ekologicky šetrné. To znamená, že jednak pokud máte žumpu, septik, čističku odpadních vod, určitě víte, že byste tam měli používat nějaké šetrnější produkty, protože pokud tam používáte tohle, tak vám to prostě zabije ty bakterie, které tam jsou proto, aby se rozkládaly ty splašky. A pokud to používáte, tak prostě ty splašky se nerozkládají tak, jak by měly. Potom to smrdí, je to prostě nepříjemné, zapáchá to. Takže tady je to určitě šetrnější a navíc se to rozloží do několika dnů v přírodě. Jo, takže se nemusíte bát, že to jde potom do těch spodních vod a že prostě to nějak tu vodu jako zkazí a tak dále, nebo prostě tu přírodu, ty organismy. Pokud vám to jde někde do žumpy a někde do pole třeba, jo, nebo do té čističky odpadních vod, určitě je to prostě lepší tady tohle. Takže já bych to asi ukončila, jo, to srovnání jsem vám řekla, rozhodnutí je už samozřejmě na vás, pokud byste chtěli, klidně mi napište, to není problém, já vám se vším poradím, nebo vám odpovím na nějakou otázku, kdybyste k tomu měli. Takže neváhejte a pište mi. Takže se s váma rozloučím, popřeju vám krásný den, doufám, že bude hezky, že si to užijete všichni ten den a se vám ozvu někdy s nějakým videjkem a mějte se hezky. Jo, tak papa, ahoj.